lidi, tady Dominik. Dneska budu natáčet vlog a dneska jsem řekl, že když říkám čau lidi furt, takže bych mohl nový třeba nevím, tak mi to napište do komentářů a jak bych se mohl jmenovat. Teď jsem tady sám, protože Matěj jel za mamkou a co ještě? Jo, Šipka, ten je doma. A nevím, já tady mám když tak Facebook a budeme se s někým psát. A já bych vám to jakoby držel, ale ono to tolik jakoby nejde. Tak já vám to trošku sem takhle dám. Vidíte spíš mě. A já vám, když něco napíšu, tak vám řeknu. A budeme hrát nějaký hry. Hele, tak už mám nápad. Že by jsme šli ven. Ven. Teď píšu Michale Glogarový, tu jistě znáte, no ještě nevím, ale ona teď bude možná se mnou dělat videa. A jo, no bude se mnou prostě dělat videa a možná jakoby, protože my jsme dělali asi 4 už ty vlogy a ještě nějaký prank, který se nepodařil na Dana Aníže, který se mnou natáčel. Prank jsem mu měl udělat, jakoby prostě to, že jsem měl vzít svahačku. Izolapový challenge. Ale prostě my jsme to říkali ve škole, kamarád, no prostě jsme si to říkali a nějaká holka mu to řekla, takže on si na mě něco připravil. Řekne, že jdu první já a pak řekl to, že to je prank, že to ví, že to zjistilo od kámošky. Tak to mě úplně nasralo, protože jako kámoška mi počkejte, mě tady něco napsalo. Aha. Tak ona dneska kamarádka nebyla ve škole, tak já se tady kouknu, jestli tady není ta. Áďa se mnou taky možná bude natáčet. Ona tam asi není, no. Ty vady dneska skoro nikdy není na Facebooku. No jo. Tady zkusím, jestli to jde jakoby na můj mobil, jestli to jde načítá něco. Tak. Jo, a teď možná budu mít nový mobil, takže nevím, jestli to půjde na něj, jakože můžu dělat zase na ten můj vlog, můžu dělat nějaké videa, takže možná budu dělat nové a budu dělat prostě nová videa. Ještě tak, kdybyste chtěli to značku mýho telefonu, vám to asi dám do popisku videa. Nebo ne, já vám to řeknu teď. Ten aligátor, ale fakt je velký. Já teď mám Gismart, ne fakt jako hodný, ale vydrží mi taky. On asi 3krát spadl do vody, a to nevadí. No, ale jo, tak si kouknu, vidíte, tady mám ten. Zkusíme. Takže něco přes 40, nebo nevím kolik, já tomu nerozumím, to nevadí. Nevím, co teď mám ukázat. Jo.
A mamka, jestli chcete, tak mi napište do komentářů. Mamka dělá Avon, jestli byste chtěli nějaké voňavky. Vám tady můžu jednu ukázat, kterou jsem dostala od mamky z Avonu. Tady, vidíte to? No, to je asi, to nevadí. No, a kdybyste se mnou chtěli dělat videa, nebo něco, tak když tak mi to napište do komentářů. No, to bylo zatím vše. Tak, budu dělat další. Je asi nějaký ty. Nevím, ještě něco, co si vymyslím. Tohle bylo vše, když tak dejte like a odběr. A to někdy nezapomínám, odběr. A říkám, ne, to už nic. Tak tohle bylo zatím vše. A když tak, čau. A když tak mějte se rádi a dávejte odběr. Mně i Matildovi, prostě koho máte rádi. A když tak, víte koho? Jo, a víte, koho si koupili Číňané? Goga TV. To bylo čau. Takže čau lidi a mějte se hezky. Čau.